Univerzity Karlovy v Hradci Králové a v současné době vás zdravíme z naší stáže, kterou trávíme na Mayo Clinic v Rochesteru. Mé jméno je Květa Kroupová a jsem studentkou postgraduálního studijního programu. Já jsem Salomatin Dmitry, jsem student 6. ročníku všeobecného lékařství. A my jsme si položili otázku, proč by čeští studenti medicíny měli na takovou stáž vyjet. Tak Dmitry, co to českým studentům může dát, co jim to přinese? Určitě jim to přinese širší pohled na to, jaké možnosti je čekají po promoci, po ukončení školy, protože studium medicíny je velmi, velmi dlouhé a velmi často není vidět konečný cíl tohoto studia. A v podstatě takováto stáž umožňuje uvědomit si, že medicína není jenom být doktorem, ale léčit lidí že těch příležitostí je strašně hodně. Tak toto bych řekl já. Co pak to přineslo tobě, Květo? Tak já za postgraduální studentům musím říct, že je tady velice reálná šance propojit výzkum, náš výzkum v České republice s výzkumem v zahraničí. Tady konkrétně laboratoř na Mayo Clinic je velmi nakloněná spolupráci a navázání spolupráce i do budoucna. Propojení publikačních činností. Je to myslím, že pro postgraduální studenty je velice, velice významné. Je hrozně fajn pracovat v multikulturním týmu. Jsou tam lidé z celého světa a všichni mají stejnou možnost dělat ten výzkum na velmi vysoké úrovni. Takže určitě zkuste to. Obohatilo se to tebe to něčím? No ano, mě tento pobyt už obohatil i covidem. Já jsem se tady nakazila koronavirem. Ale tak, jak se říká, že v nouzi poznáš přítele, tak já jsem tady opravdu poznala přátelé a lidi, kteří se o mě postarali. Takže všechno dobře dopadlo. A Dmitry, když bychom se podívali z opačné strany, je něco, co se tady musel překonávat? Ano. Pokud se dívají nějaký studenti z Ruska, tak určitě se vemte nebo přiveďte peníze do českých banek, protože z ruských karet se tady nejde vybrat peníze vůbec. Naštěstí jsem měl účet v české bance a mohl jsem vybrat peníze přes ně. A bylo pro mě překvapení to, že tady lidi vůbec nepoužívají Apple Pay a nejde vybrat peníze, pokud nemáš fyzický kartu. A hodně lidí stále používá hotovost, což pro Česko je velmi neobvyklá věc a vůbec nebral jsem žádné karty s sebou, takže to může být problém určitě. Co ty, Květo? Potkal jsi s nějakými problémy tady? My jsme s Dmitrym mluvili o tom, že jsme čekali mnohem větší administrativu, než vlastně skutečně byla. Takže vlastně musím říct, že ne, že jsem se s žádnými problémy nesetkala a naopak mě mile překvapilo, že ta administrativa nebyla příliš složitá. Ano, nebyla složitá. Neznamená to, že není malá. Je spousta papírování, ale ty dokumenty, které po vás chtějí, není to nic extra, co byste neměli po ruce. Takže není to tak strašný, nemusíte se toho bát vůbec. A určitě to za to stojí. Určitě to za to stojí. Tak jeďte.